ahoj všem, já se toulám po okrese, protože nemůžu dál, ale opravdu nezahálím. Já připravuji takový trošku jako větší jako záležitost a určitě asi o tom bych měl natočit úplně speciální video. Jo, tam bude takový pokec, o co se v podstatě jakoby jedná. Tak se těšte. Tady to je jenom takový jako pojezd, taková pohodička, ono se oteplilo, takže mě to táhne ven. Tak jsem se našel takovou pěknou cestu, tak 2 kilometry. Jel jsem, bylo to boží.
Ale tady úplně na konci té cesty je strom spadlej. Jo, tady ho vidíte. No tak bohužel se budu muset obrátit a jet zpátky. Takže jsem zase na konci té cesty a pro dnešek už to stačilo. Je to super cesta jako teda, bylo to perfektní. Byly tam i výjezdy nahoru, to je takový jakoby údolíčko, ale tam bylo pole zvorané. Takže já jsem se tam mohl podívat, hned jsem se zase obrátil a musel jsem se vrátit. Ale pěkný, tak to je snad asi pro dnešek všechno, tak se mějte. Čau.